Dobrý den, vítám vás v Prušánkách, v Nechorách na krásném májovém setkání lidových sborů, jak mužských, tak ženských, z blízkého okolí a samozřejmě z Prušánek. Tato krásná tradice je spjata právě s koncem měsíce května a je to už záležitost tradiční, která sem láká skutečně, jak vidíte za mnou, velké množství návštěvníků, které tímto ještě jednou vítám. Nechory, vinné sklepy obce Prušánky. Místo, kde se pravidelně setkávají nejen vinaři, ale také všichni přátelé dobrého vína a kulturních akcí. Letošní májové zpívání již tradičně zahájil místní dětský folklorní soubor Nechoránek. Další program již patřil několika mužským a ženským sborům z blízkého okolí. Kdo jiný by zahájil přehlídku nežli místní mužáci z Prušánek? Náš sbor, jsme to prušánští mužáci, no, mužáci ne, ne, je to mužský sbor, ne mužácký sbor, protože tam máme i svoboděla, ano, tak jsme mužský sbor. No a povídám za těch 35 roků, teda jsme tam naspívali strašně moc, máme, já nevím, asi 150 pěsníček, zpíváme region tady Podluží, také zpíváme od Františka Mikuleckého, ne Hřebačky, hodně těch pěsniček, no a zpíváme rádi. Zpíváme, já nevím, na slavnostech ve Tvrnicích, ve Strážnici jsme zpívali, Sečení trávy, Buchlovicích, to jsou všechno velice pěkné akce. No a jinak jezdíme na to předhodové zpívání tady po Podluží, no a samozřejmě tady doma. Býváme ještě pěkné vinobraní, býváme hody, ano. To jsou velice pěkné akce. Slyšela jsem, že zháníte nové členy do sboru. Ano, zháníme nové členy do sboru, teda mladších mužáků. Ano, protože nejstarší člen má přes 80 roku a my jsme tam všechno k 70 se blížíme. No a já nevím, proč je takový nezájem, ale zpěváci v Prušánkách jsou a velice dobří. Pozvání přijali také hosté ze Slovenska, mužáci z Prietržky. Můžete představit váš sbor? Tak náš sbor, je to spevácky sbor mužáci, funguje 9 rokov, bolo založený v roku 2009 a chodia takto po takýchto akciách a robia radosť ľuďom svojím spevom. Jak vzniklo přátelství z Nechory nebo z obcí Prušánky? Tak oslovil som pána starostu ohľadom cezhraničnej spolupráce a začali sme spolu komunikovať. A v podstate aj táto akcia, ktorá je, už predchádzali tomu iné akcie, ktoré boli u nás v obci v Prietržke. Začali sme tú cezhraničnú spoluprácu, ten projekt cezhraničnej spolupráce postupne upevňovať, utužovať a výsledkom toho je aj táto akcia májové spívanie v Nechorách. Víno, zázemí a dobré jídlo již neodmyslitelně patří ke kulturnímu programu. Celá organizace však obnáší spoustu starostí. Na příprava je poměrně dlouhodobá, začínáme půl roku dopředu, kdy musíme, jednak samozřejmě mužáci pozvou si sbory, to je to nejjednodušší, nicméně pak je ta organizace, kdy musíme zajistit půjčení stolu, půjčení stanu nad pódium, musíme domluvit zvukaře, musíme zajistit propagaci, samozřejmě občerstvení účinkujících, to znamená
večeře jídlo, napéct koláčky, naflaškovat víno, neposlední řadě také propagace, to znamená věru a plakátu, propagace v rozhlase, na internetu, takže je to poměrně široké a poměrně obsáhlé. Vlastní akce, ta se neobejde bez výpomoci dalších zhruba 15 lidí, kteří nám pomáhají jakoby s obsluhou nebo vůbec s chorem tady té akce. Chtěl bych jim moc a moc poděkovat, aby vydrželi a odpočineme se a příští rok s chutí znovu do toho. Účinkujících jsme se zeptali na jejich repertoár. My jsme Spínek ze Vnorov. Jmenuje se to Spínek proto, že to byla dříve čas Vnorov. Ale to už zaniklo, takže tak máme jako, jsme se jmenuje Spínek. Co pěkného budete zpívat? My budeme Chodila Anička okolo Spínečka, to je jako ta písnička vnorovská, od konce záhonca do konce, potom budeme Z rána rosenka studená a svítila ta mě hvězda Škoda ťa v šohajku a škoda, šohajku zlá rada. Museli jsme si to už napsat, protože my starší už zapomínáme, tak si to musíme napsat. Doševní myslivec, přešvarný mladenec, poďaníčko, jaký je rozdíl mezi folklorem tady na Moravě a u vás na Slovensku? No tak skoro žádný bych povídal, lebo my rádi zpíváme i moravské pěsničky, i slovenské, teda záhorácké spíš, skalické a takové. Ale já bych povídal, že není v tom rozdíl. Trošku máličko notečky, tak, ale jinak ne. My jsme ženský sbor z Prušánek, žádné zatím jméno nemáme, protože už jich vystřídalo, že jsou to tetky a takové, takže my jsme zůstali jenom u toho ženského sboru. Jak dlouho fungujete? No, my fungujeme, bych řekla, už tak dobrých, našich mužáci slaví 35 roků a my jsme říkali, že my už jsme jich štychli. Takže ještě déle? Ještě déle. My jsme začínali jako sbor pro občanské záležitosti a pak u nás byl založený folklorní soubor Šohaj, tak my jsme s něma příležitostně vystupovali, jak třeba na předhodovém zpívání, na vánočních koncertech a tak, a vlastně pro ten obecní úřad. No a pak jsme se dali dohromady a jenom zpíváme jako ty lidové písničky. Jaká je vaše oblíbená písnička? No tak chlapi vždycky říkám, že nejoblíbenější pěšnička je Živio, živio. Když někdo slaví nějaký svat narozeniny. Ale máme všechny pěsničky rádi. Všechny máme rádi pěsničky. No.